sme robili zo začiatku, tá stratégia bola taká, že sme robili same české kapely a mali sme tu skoro všetky tie legendy, čo sme si mohli dovoliť a potom sme trošku tak ustali, lebo sme ich skoro vyčerpali a teraz sme sa zase trošku k tomu vrátili a sme veľmi radi, že tu máme skutočne niečo veľmi špičkové zase a že si to môžeme zaradiť do takého pomyselného depozitára pilierov dejín rockovej hudby, tentokrát československej. A už nebudem viac kecať, dojdete aj v auguste na tie dva, čo sú, potom už budú každý mesiac po tri. Dámy a pánové, privítejte Jazz Square Martina Kratochvíľa. Thank you.
Ano, jo, je to výborný, už to funguje. Děkujeme vám moc za krásný přivítání tady. My jsme vůbec nevěřili, že něco takového tady může být, protože jsme nepochopili, měli jsme dvě navigace a ty nás satelitní navigace nás vezly tady kolem té továrny obrovský. Až se to tam ztrácelo a ztrácelo, vlastně říkal, tak a teď jsme v háji. Prostě zůstaneme tam a nakonec se to zase jako vrátilo, zase tady nějaký lidi žijou kolem a už jsme tady. Je to tady krásný a jsme rádi, že jsme sem přijeli, že jste i vy přišli. Tak já bych vám představil úvodem kapelou, to je taková slušnost. Tak Zdeněk Krista Fischer hraje na kytary. Filip Jeníček na bicí nástroje. Přemysl Faulkner na basovou kytaru, na bombu kytaru. A Martin Kratochvíl na jednoho antikvárního minimuga a novýho tady Norda. Jmenujeme se Česká, už se nějaký pátek jezdíme. Mě strašně mrzí, my jsme teďka dvakrát za sebou, jednou v Česku, jednou v Polsku, vydali nádhernou desku, která byla natočená tam v tom sále, kde se odkonala Bratislavská lira. V roce 1975 správně. V únoru, 19. února 75. A bohužel už jsou obě dvě ty vyprodaný a bylo to jeden z našich nejpěknějších koncertů a na tom teda fakt je sakramentsky znát, jako jak se ten režim erodoval a jak to prostě bylo úžasný a jak to bylo jak Beatles v Hollywood Bowls, jo, takový to bylo fakt skvělý koncert. My to zase redujeme a zase to přineseme a budeme to prodávat.